Vážení urugvajští diváci, vítáme vás dnes již po druhé nyní u losování urugvajského projektu Uruguay Liga Torneo, což bude sezónní fotbalový turnaj. A u losování 21 účastníků vás provede Roland Štěstěna a inženýr Marek Žáček. Tak, já poprosím Rolanda o prvního účastníka turnaje. Tyto účastníci budou na losování dle tohoto pořadí do ligového rozlosování, takže proto je důležité tento los. Tak. Prvním účastníkem bude FCB 1922. Druhým. Dej mi chviličku, ať to dostanu do ruky. Tak. Druhým účastníkem bude Cerro Athletic. Tak. Třetím účastníkem bude Montevideo CF. Děkuji. Čtvrtým účastníkem bude Royal Peñarol. Tak. Pátým účastníkem FC Baník Ostrava. Tak, šestým týmem projektu Uruguay Liga Torneo bude BC Bagr Velká Jesenice. Sedmým účastníkem Triunfador de San José del Mayo. Tak, účastníkem s pořadovým číslem 8 bude Klub Nacional de Futbol. Devátým účastníkem FC Puntík B. Tak desítku nám uzavře CA Bella Vista Montevideo. Druhou desítku otevře AFC Střelák Guaraní. Dvanáctým účastníkem Peñarol Bella Vista of Montevideo. Šťastnou třináctku si v turnaji ponese Warriors Harek FC. Číslo 14 patří Dukle Písek. Díky. Tak. 15. 15. Klub Atletico Rentistas. Tak, 16. celek. To bude Filip Mídlo a jeho CS Miramar Misiones. Tak, dalším účastníkem FK Meziteréňák. Osmnáctým účastníkem tohoto turnaje bude Centro Paps de Montevideo FC. Devatenáctým Rocha FC. 20. tedy předposledním týmem účastnícím se Uruguay Liga Torneo budou Chochani United. A já jsem poslední. A posledním účastníkem
který se zúčastní turnaje, bude překvapivě Colonia del Sacramento CDF. Tímto děkuji za spolupráci Rolandovi Štěstěnovi, který mi pomohl při losování. A setkáme se u dalšího losování, tentokrát to již bude Rolandův projekt. A děkujeme za sledování.